Zdaré lidi, zdravá smíky a vítejte u nového videa, který je po hodně dlouhé. Dneska jsem si pozval někoho, kdo mi hodně zvedne sledovanost. Je to klasika, jo? Je to Denis! Denis! Čau. Přiznání kluků. Rád si šahám na vlastní kulky. Při sledování oblíbeného seriálu mám ruku v kalhotech. Honím nad fotkou prababičky. Když mám orgasmus, na chvíli oslepím. O panictví jsem přišel, když jsme si koupili vysavač. Vzrušují mě ženy s neoholeným podpáždím. Když se sprchuji, tak čůrám do sprchy. Místo kondomu používám zácu. Někdy si na pedy smažu šaumu, abych měl větší objem. Pořád píšu smajlíky jak kretén. Začal jsem držet dietu potom, co jsem zjistil, že mám větší kozy než moje matka. Je mi 17 a vlastní matka mi zavazuje tkaníčky. Říkám o sobě, že jsem věrný, ale pravda je taková, že nemám příležitost, abych nebyl. Mám kamaráda, co má 3 kozy. Krkám při sexu. Takže my vám děkujeme za zhlídnutí. Lajkujte, komentujte, odebírejte a sdílejte. U dalšího videa zase zdar. Čau. Mám kamaráda, co má 3 kozy. To je debilní. Zlato! Clap along if you feel like happiness is the truth.